Román Pěna dní napsal Boris Vian do soutěže o cenu plejády udělované začínajícím autorům. Tuto soutěž ale nevyhrál a dost těžce to nesl. Jak skrze osobní korespondenci, tak i skrze veřejná periodika urážel porodce. Román nakonec stejně vyšel a ve stejném nakladatelství, kde byla otištěna i básnická sbírka, která tenkrát soutěž vyhrála. Paradoxem je, že v té době trhal rekordy v prodeji úplně jiný román s názvem Naplivu na vaše hroby, ten napsal rovněž Vian. Šlo o šokující detektivku o rasismu a znásilňování a byla vydána pod pseudonymem. Všechno se ale brzy provalilo. Na fiktivního autora byla podána žaloba a Vian s nakladatelem museli nakonec zaplatit tučnou pokutu. I přesto, že kritici označovali pěnu dní i za skvost, slávy se románu dostalo až po autorově smrti. Ústřední postava, bohatý, bestarostný Kolin se chce zamilovat a zamiluje se. Chloe, dívka, kterou si Kolin vyhlídne, jeho lásku opětuje, vezmou se, ale Chloe vyroste v plíci hned po svatbě leknín. Kolin utratí všechny peníze za květiny, jejich vůně by měla Chloe vyléčit, ale nestane se tak. Zároveň Kolin věnuje i část svých peněz příteli Čikovi, který je závislý na sběru děl myslitele Žána Sola Partra. Tato postava má své reálné kořeny. Odkazuje k francouzskému filozofovi Jean-Paul Sartrovi, Vianovýmu příteli. Další postavou je kuchař Nikolas, čikova partnerka Alice, nebo například malá myška. Příběh sice má reálný základ, například v prostoru, kde se děj odehrává, celková atmosféra je ale imaginární, kouzelná, fantastní, Neuvěřitelná, absurdní, prostě realita převrácená na ruby i v těch nejzákladnějších motivech. Kuchař nabízí svému šéfovi tikání, navíc je to velký svůdce a fešák. To pro kuchaře není zrovna typické. Colin se zase stydí za své bohatství. Prostředí je plné kontrastů. Na začátku má kolen krásný, prostorný, prosvětlený byt. Jeho postupné chudnutí je vyjádřeno s cvrkáváním se bytu. Vytrácí se předměty, světlo i čistota. Na konci díla už myška sotva proklouzne malou škvírou ven, těsně předtím, než dům úplně zanikne. V románu ožívají předměty, kravata, růžový mráček. A je tam plno paradoxů. Chloe onemocní na svatební cestě a může za to Colin. U hotelu hodí botu po Nikolasovi, ale netrefí ho. Místo toho rozbije okno jejich pokoje a od této noci vyrůstá Chloe v plíci zmíněný leknín. Ještě mi přišlo zajímavé i zpracování motivu lásky. Alice pro lásku k čikovi vraždí srdce rváčem a zapaluje jednotlivá knihkupectví, kde prodávají právě Partrova díla. Colin dá všechny své peníze za květiny, jejíž vůní se má Chloe uzdravit. Láska je tedy v díle nejvíc. Bez lásky cokoliv ztrácí hodnotu. Peníze, charakter, život, všechno. Prostě zoufalý člověk dělá zoufalé činy. Autor zdůrazňuje pomíjivost lidského štěstí i lásky. Na začátku jsou všichni zdraví, šťastní, zamilovaní, bohatí. Postupem času v ději vše přechází ve smutek, bídu, smrt, nicotu, ale i nevědomost. Čik umírá kvůli své závislosti na partrových dílech. Alice vraždí Kolin stojí po smrti kola, každý den na kraji jezera a čeká, než vyroste leknín, aby ho mohl uříznout. No a co myška? Ta na konci díla přemlouvá kočku, aby ji sežrala. Sama jí strčí hlavu do tlamy, kočka, protože je ale líná, čeká, než ji někdo šlápne na ocas, aby zkousla. V knize je také velmi zajímavě zpracovaná myšlenka, která se zabývá závislostí lidí na věcech, předmětech, které nejsou nezbytné. Ček Alice říká, běž, najdi si někoho jiného, já nic nemám, jsem na mizině. Nemám ti co nabídnout. Přitom je ale velmi bohatý. Peníze má uložené v předmětech. Ty jsou pro něj ale víc než láska. Tedy tak člověku. Prostě se toho nevzdá. Stejně jako postava Chloe, i Vian trpěl chronickým onemocněním, na které nakonec zemřel. A stejně jako Colin, také Vianova rodina přišla nečekaně o svůj zděděný majetek a otec musel začít pracovat. Skrze autobiografické rysy vyplývá na Porochivijanovo přesvědčení, že žádné štěstí není trvalé a že se idyla snadno může změnit v katastrofu. Boris Viano studoval jazyky a literaturu, ale nakonec vystudoval techniku a stal se inženýrem. V mládí si zamiloval jazz a začal hrát na trumpetu v jednom pařížském orchestru a brzy si vysloužil pověst skvělého muzikanta. Jazzem žil a věnoval se mu, jak jen mohl. Tato láska mu vydržela na celý nepříliš dlouhý život. V Paříži se Vian začal pohybovat v uměleckých kruzích, kde se seznámil a zpřátelil se slavným francouzským filozofem Jean-Paul Sartrem, kterému dal přečíst své povídky a Sartre mu nabídl, aby psal sloupky pro jeho časopis. Nesli název Sloupky lháře a Vian v nich taky podle toho všechno převracel. V jednom například vylíčil, jak papež korunoval Edith Piaf na rytířku. V roce 1946 se Boris Vian setkal s mladým nakladatelem, který svou kariéru teprve začínal a příliš se mu nedařilo. O Vianovi věděl, že má k umění a zvlášť k literatuře blízko a tak se ho zeptal, jestli neví o nějakém americkém, nejlépe detektivním románu, který by mohl vydat. Ty byly v poválečné Francii trendem a tak nakladatel sázel na to, že by touto cestou pozvednul svoje nakladatelství. Vian mu řekl, že o něčem, co by stálo za vydání, neví, ale nabídl mu, že mu takový román napíše. Dostal totiž geniální nápad, jak na tom vytěžit. Vian řadové americké detektivky neměl jako obdivovatel klasické literatury příliš v lásce. Napadlo ho napsat svůj detektivní román tak trochu jako parodii a vyhnat ho do extrému. Byl si jistý, že pokud bude jeho dílo šokující, okamžitě na sebe upozorní. Aby vyhověl zájmům čtenářů i nakladatele a zároveň, aby se vyhnul zbytečným problémům, vymyslel, že román vydají pod jménem nějakého fiktivního amerického spisovatele a sebe uvede pouze jako překladatele. A mladý nakladatel na takovou nabídku samozřejmě kývnul tak vznikl krátký román na plivu na vaše hroby. Vian ho napsal během jednoho měsíce. Fiktivní autor pod jehož jménem měl román vít, dostal jméno Vernon Sullivan a v předmluvě k románu je všechno vysvětleno. Vian tam píše, že se tento spisovatel na nějakém setkání seznámil s nakladatelem Halloweenem a nabídl mu svůj román, protože mu jej v Americe kvůli skandálnosti nechtějí vydat. Této historky využili i při propagaci, když román vydali s titulkem Kniha, kterou se žádný americký nakladatel neodvážil vydat. A Vianův plán vyšel. Román se stal i hned nejdiskutovanější knihou ve Francii, protože je v něm ústředním tématem nejen rasismus, ale také znásilňování, včetně znásilňování nezletilých dívek. Bez soudu se to neobešlo. Na Vernona Sulivana byla podána žaloba a samozřejmě se všechno brzy provalilo. Vian s nakladatelem nakonec museli zaplatit 100 tisícovou pokutu. I tak ale pod Sulivanovým jménem Vian vydal další tři romány, které měly díky aféře zajištěný úspěch. V době, kdy naplivu na vaše hroby trhalo prodejní rekordy, už měl ale Vian dávno dokončené dvě další knihy. Povídky Motolice a Plankton a román Pěna dní, které vyšly rok po hrobech. Na těchto románech mu záleželo mnohem víc, než na té detektivní parodii a jak už to tak bývá, nebyl o ně ani poloviční zájem jako o hroby. Vian v té době překypoval inspirací a psal jednu knížku za druhou. Do roku 1950 mu vyšlo celkem devět knih. Největší úspěch však měli trillery Vernona Sullivana, což autora velmi mrzelo. Pěna dní, kterou už tehdy někteří označovali za skvost a nejkrásnější milostný román století, se dočkala většího uznání až po Vianově smrti. Je potřeba dodat, že Vian byl opravdu všestraně nadaný, kromě psaní románů a hraní jazzu. Také skládal básně a později i písně, které jsou dodnes známé. Jeho antimilitaristická píseň Desertér byla ve Francii dlouho zakázána. U nás ji přespíval Jarek Nohavica a u funkcionářů režimu s ním měl rovněž problémy. Vian zemřel v roce 1959 v pouhých 39 letech na následky srdeční choroby, která ho dlouho trápila. Nedbal na rady doktorů, aby se šetřil a po nocích hrál v klubech na trubku, což mělo na jeho srdce značný vliv. Ironí osudu osuduje, že ho infarkt zasáhl v kině při premiéře k filmu na motivy naplivu na vaše hroby. Po jeho smrti vyšlo ještě několik jeho nevydaných děl, jako autor byl opravdu plodný a za svůj krátký život toho stihl na uměleckém poli opravdu hodně.